pomníky se stavěly na různých místech, na veřejných prostranstvích, ve volné přírodě, při kraji silnic nebo na bojištích. Lidé, kteří se u pomníků zastavovali, měli pocit, že sdílejí s vojáky a partizány a vězni v koncentračních táborech tak trochu jejich život a tak trochu jejich smrt. Tak trochu jejich život a tak trochu jejich smrt. A někteří historikové říkali, že pomníky jsou jako mušle na mořském břehu. Když nastane odliv moře a odliv paměti. A někteří historikové říkali, že jsou jako přeseknuté žížaly, ve kterých se ještě zbývá zbytek života, který už není reálný, ale symbolický.